Takže čaues, vítám vás u nového videa. Chtěli jste let's play, tady ho máte, bude to Battlefield 2, Battlefield na PlayStation 2. Omlouvám se za grafiku, mělo to být NBA, ale ta grafika teda není nic moc. Omlouvám se, nejsem nějaký dechberoucí youtuber, úplně nejskvělejší, takže doufám, že se vám video bude líbit. Nemyslím si, že se vám bude moc líbit, ale tak zkusíme nějak, alespoň jako to, tady něco mi tak nějaká ikonka. A to nějaká blbost. Takže můžeme začít hrát. Ovladač mám Trust. Oddáme 50 Hz. Doufám, že tam alespoň něco vidíte. Mluvám se za ty vlaky, které tady jezdí pořád dokola. Ano, jasné. Říkal jsem, že to nebude na screen. Opravdu já to ještě neumím, nejsem nějaký dechberoucí youtuber. Takže to bylo chvilku ticho, protože tady je vlak. Omlouvám se, že to nestopuju, ale tohle to nejde prostě. Já nechci natáčet to na 100krát, protože vlaky jezdí pořád. Doufám, že vám to nebude vadit. Jo, díky, že jste to zřela. Dáme. Ukáž, třeba vystačí. Už to ukládám. A něco tam možná vidíte, když se to koukám teď na obrazovce, tak něco tam možná vidíte. A dáme to, to už jsme vyzadaný, tak dáme to. Jinak tady jsem v pokoji moje ségra, takže kdybyste slyšeli pozorně nějaké zvuky, tak ale nevadí. Já to PlayStation moc neumím to moc asi známa. To nám na to načítala. Mám se, že mám fakt jenom PlayStation 2, já nejsem dechberoucí youtuber, abych byl natáčel prostě na PS4, nevím, mám Xbox a to je jediný třeba. Takže. Už budu hrát. Ano, v Kazachstánu. Na hodina 30 minut. Skvělý video, tak to má tomu dovolit maximum. Tak to držím. Už se nám to načítá. A už jdeme hrát. Moc mi to jde, že? Nebude ovladač? Já tady bylo. Ale to nechám musíme vybojovat. Roupu kolem. A tady musíme dobít. Jedna bude lapa. O, je to. Vylez. O, mě se to nábojí, tak. No, nevadí. A, vydáme akceleraci. Jsem si nábojí. A, ano! Tohle nejvíce. Dostala čeká, která...
to já nejradši brokovnici, protože to tady něco takže tam tady je na Logikovi, na brokovnici, ale my jsme jeden bozeku orne, to nevím, co nevím. O, to jsme povedal. Ale že? Tak on je vůbec. To je co? Tady. No, udělal jsem malinko. Teď se ho neudáme. A, teď se ho ale tady. Ale na něj bude postavit. Ano, ale pistáče. Takže tady budou. To je takový vysel. Pistán. To mi nevyšlo úplně. Ale tam je trochu spolu úplně. Tam ten vozil. Aha, otřelačka. Tam ty botličky.
zatím 10 minut tam běžím. A vedle mě. Já jsem přijela to. Dneska taky nemůžu. Já jsem to super. Je to docela vydávám. Takže já myslím, že to pro toto video bude všechno. Nicméně se někde tady pomalu usíná. Takže doufám, že se vám to video líbilo. Ještě vzpomínám. Herní ovladač, která jste skvělej. Jo? Dneska jsme dali Battlefield. No. Takže doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, dejte like. Můžete dát i odběr, byl bych na odběr neskutečně rád. Za like ještě taky hodně, ale za odběr hodně víc. Víte, že já jsem hodně malý youtuber mezi těma ostatníma velikánskýma. Já jsem asi na úplně nejmenší youtuber tady na celém světě možná. Možná, že žádný horší youtuber není, ale já začínám, takže doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, zanechte like. Pokud hodně, dejte odběr. Pokud se líbím já vám hodně, třeba taky můžete dát odběr. Takže podívejte se určitě na můj Facebook, bude v popisku dole. Takže děkuji, že jste zvěděli toto video. Čau!